dostal otázku od novináře nějakého tvého kolegy. Dostal otázku, no jak co očekává. A on povídá, přesně v tom článku to je, on povídá. No uvědomuji si, že je to náročnější, rychlejší, budu muset na sobě víc pracovat. A co dělá tady? Má tolik volného času, že? Pan Křetínský zná nebo chápe velmi dobře, co si hru jako takovou, fotbal. Pochopil asi, jak by se měli pohybovat hráči, aby to mělo ta hra dostatečnou efektivitu a dostatečnou bezpečnost. To znamená, ví, kdy se hráč má vrátit, asi kam se má vrátit, ví, kam by měl naběhnout sprintem, že to vidí. Takže pan Křetínský vlastně splňuje roli, jako co se týče hráče, charakter výborný, prostorová vnímavost výborná, jo, takže vlastně on ty dva nejdůležitější faktory splňuje. Co se zavedlo z terminologie, co jsem začal používat já, tak asi, že jsem si dělal basketbalovou licenci, tak jsem přenes asi z basketbalu pressing jsem přenes, jako to se nepoužívalo. Pak jsem zavedl nějaký bloky, nějaký kivadla, pumpy, štítového záložníka. Osm mužů letělo po hřišti, to hrajou v Austrálii. Osm mužů letělo po hřišti jako vychřice, kde si mezi ním přiletoval míč neviditelný, dokud naležel pod sítí branky. Obrana 11 mužů jako bílá zeď. Osm hráčů útočilo v klubové jedenáctce a 11 hráčů bránilo. My tady máme třeba ve Spartě největšího talenta z poslední doby a on nám nechce bránit, že prej musí mít sílu na útočení. Už klubovci bránili v 11 v roce 22. To je zajímavý, co? Člověk, který tady prostě dělá, jo, jako hodně velkou práci, jo, pro Spartu a prostě je to výborný chlap.